Čau přátelé, já jsem Richard a rozhodl jsem se pro vás natočit video, jak se staví T-čkový panel. Rozměr T je u nás, tedy v Čechách, že jo, nebo spíš ve střední Evropě, docela neznámý. Bacha, nemluvím o TT, který je 1:120, ale mluvím o T, což je 1:450. Takže je to zhruba 3,5krát menší než TT, řekněme. To je jenom odhad, neberte mě úplně vážně. No, takže takhle zatím vypadá to, co jsem tady ukuchtil během pár dnů. Idea toho panelu je o tom, že je to několik ostrovů v oceánu. To znamená, prostě jsou ostrovíčko, který je provázaný tratí a možná, to ještě nevím, jestli se s tím budu srát, tak možná ještě i silnicema. No. Takže postupně si ukážeme, jak se dostat aspoň k tomuhle, což je vlastně první rozvrh toho panelu s umístěním kolejí. Nezapomeňme prosím, že koleje je důležitý udělat dřív, než začneme dělat krajinu. Takže první si rozvrhneme jistě ty koleje a vyzkoušíme si je, jestli jsou průjezdní. Pokud ty oblouky budou odpovídat tomu, co dokážou projet ty lokomotivy a vagóny, tak máme napůl vyhráno. Potom ta krajina, ta už se k tomu prostě přizpůsobí. Tenhle panel není inspirovaný žádnou skutečností, jedná se prostě jen a pouze o moji fantazii. Tak a teď se podíváme, jak na to. Takže základem všeho je ku podivu základ, takže potřebujeme základovou desku. Základová deska je tohle. To znáte, to je dřevotříska. Takže koupil jsem si prostě 2 metry x půl metru dřevotřísky. Na to jsem si koupil modrý zátěžový koberec. A teď se určitě ptáte proč. Protože pokud to chceme udělat co nejlevnější, tak modrý zátěžový koberec pro imitaci vody je v podstatě nejlepší možná možnost pro ten základ té vody. Ač se vám to zdá neuvěřitelný. Ale dělá to opravdu hezký a svěží efekt. Takže, aby nám to ale udělalo ten hezký svěží efekt, tak na ten zátěžový koberec my položíme sklo. Opravdu nefalšovaný. Sklo mám tady. Tak. To sklo má na sobě takový zajímavý vzor. Je to vzor ze starých panelákových dveří, kdy ten vzor nám jaksi simuluje vlnky na vodě. To potom můžete vidět dobře proti světlu. Jak se tam ty vlnky ukazují krásně. Tak. To sklo je taky říznutý metr x půl metru, jo? Krát 2 vlastně ještě. Tak. Na to, když se to nějak jako takhle rozvrhneme, tak si můžeme představit, kde asi bude ta pevnina na tom. Takže zhruba tady takhle. Pevninu si vyřežeme z polystyrénu. Já používám, myslím, že je to centimetrový, nebo ne, půl centimetrový je to. Půl centimetrový polystyrén. Ten si obrousíme tak, aby tady nebyly kolmý hrany dolů do toho moře, protože to je nepřirozený, že ano? Takže to obrousíme, nabarvíme to na hnědo, což je vlastně základní barva pro vytváření krajiny. Pokud na to budete lepit takový ty koberečky a keříčky a tak je to to nejlepší, protože nám to dělá
jakousi tmavší barvu toho základu, než aby tam prosvítal ten bílej polystyren, což samozřejmě nechceme. No. Jenom bacha, když budete dělat se statickou trávou, tak tam je lepší ten podklad nabarvit na tmavou, no takovou středně tmavou zelenou, bacha zelenou, protože jinak vám to udělá takový barevný myšmaš a ta tráva nebude vůbec vypadat hezky. Bude vypadat jako když 10 týdnů v kuse prostě prší a je to rozmáčený a je tam prostě vidět ta hlína pod tím. Není to hezký. Každopádně to, jak se mi podařila statická tráva, můžete vidět v mém jiném videu s měřítkem N, který je taky na mém YouTube kanále. Tak, tady máme takhle ten základ. Jak budeme postupovat dál? Dál si tady na tu stranu naneseme lepidlo, já používám 100% Pattex, protože nerozežírá polystyren a lepí jak k polystyrénu, tak ke sklu. Je to teda v tom případě ta nejlepší možná varianta. Jako je tomu třeba tady, u tohohle kousku, ten drží jak přibitej. No. Takže napatláme to tím lepidlem a pak si vezmeme T-čkový koleje, tady můžete vidět, jak jsou veliký, respektive malinký. A tohle jsou flexiny, takže si je můžu naohýbat jak chci. Bacha, u těchto z těch flexin jsou dva problémy. Jeden je spíš výhoda než problém, a to v tom, že když já to vohnu, tak mi to zůstane vohnutý. Jo, nevrací se to zpátky jako flexiny na TT, N, H0, Z někdy taky. Takže zůstane to vohnutý tak, jak chci. Což je super, protože se s tím dá mnohem lépe plánovat ta trať. Jo, já si to navohejbám, zjistím, jestli mi to ten oblouk projede, nemusím to zašpendlíkovávat, nemusím to zahřebíkovávat, abych viděl, jestli to projede. Prostě tady to vidím samo o sobě. A ta druhá věc je ta, že prašce a ty rádoby hřebíčky, co ty prašce na těch kolejích drží, jsou tak jemný, že když s tím vohnete trochu prudšeji nebo neopatrně, tak se velice snadno stane, že vám ty prašce vyskočí z těch kolejí. No a je to v prdeli, protože to už v životě na to nenandáte zpátky. V životě ne, věřte mi, že já jsem to zkoušel, nejde to. Už jen z toho prostého důvodu, že ty hřebíčky tady, co tady jsou, plastový samozřejmě, tak oni se úplně zlikvidujou. Tak. Takže teď si ukážeme, jak postupovat při stavbě těch kolejí. Ukážeme si to na druhé půlce panelu, která je hned vedle, kde už tohle všechno mám prostě přilepený, připravený a můžeme se věnovat těm kolejím. Tak přátelé, tady máme ukázku, jak vypadá rozvržení kolejniček na rozměr T. To znamená, koleje už jsou naohejbaný, drží nám sami tak, jak jsme je vohnuli, což je super. Nastává nám první problém. První problém je s výhybkami a křížením. Ten problém je, že křížení je na takovém vysokém podstavci. Já vám to trochu přiostřím. Tak. Ten podstavec je docela nepěkný. My ho buď ho můžeme zbrousit, ale to bych vám nedoporučoval, protože pod tím jsou takový malý spoje, které nám vlastně zaručují přenos elektrické energie na jednotlivých těch úsecích. Takže to vám nedoporučuju zbrousit to, ale doporučuju zasadit to do toho terénu. To znamená vykopat si trošku díru ve tvaru toho křížení, potažmo výhybky a vsadit to do země. Dejme tomu o 1,5 až 2 mm. To by mohlo stačit. Tak. To samý teda s těma výhybkama. Já, protože jsem byl blbej,
tak jsem ty výhybky už tam nalepil. Bez toho, aniž bych je vsadil do země. Takže teď si ukážeme v podstatě i tu opravu, jak to udělat tak, aby ty výhybky byly vsazeny. Takže půjdeme na to, jak neandertálci. Prostě nožem. Vezmu si nůž a budu se snažit velice opatrně tu výhybku z toho podkladu odřezat. Nezaručuju nic, neslibuju, že to bude fungovat, ale jinou holt šanci a možnost nemáme. Takže pomalu odřezávám. Nezapomeňte na to, že musíte být velice opatrní, protože ta výhybka má pod sebou taky ty elektrické obvody. Takže pokud je narušíte, tak můžete celou výhybku, která běžně stojí kolem těch 450 až 500 korun, tak můžete vzít a pěkně ji vyhodit do koše. To je samozřejmě možnost, kterou nikdo z nás nechce. Tak. Odřezání první výhybky se podařilo. Jo, levituje nám to. To samé musíme udělat i na těch ostatních výhybkách. To znamená tady na té a tady na té. Ještě k těm výhybkám. Oni totiž se prodávají. Oni se prodávají takhle. Jo? Jsou poměrně dlouhý. Kdybyste si takovouhle výhybku se stejným tvarem a proporcema koupili v Hánulce, tak ta výhybka má přes 40 cm. Což je opravdu fakticky dlouhý. No, takže když nechcete, aby vám ta výhybka zabírala tolika místa na tom panelu, tak ji prostě můžete jednoduše ufiknout, třeba ji zkrátit o tohle. Pozor, vždycky si musíte řídit tím, co je na druhé straně. Na druhé straně té výhybky tady můžeme vidět takovou malou zelenou destičku, tam jsou kontakty, které přenáší proud z jedné na druhou část. A pokud bychom to řízli předtím, tak nám ta výhybka logicky nebude fungovat. Musíme to řezat vždycky až za. Takže v podstatě můžeme to zkrátit o takovýhle kus, tu výhybku. Bez ztráty funkčnosti, což je super. To samé já jsem praktikoval vlastně tady na té výhybce, tady jsem ji taky zkracoval na 2 částech. Když si porovnáme dílky těch výhybek, jo, je to prostě jiný. No, tak. Takže ta možnost zkrátit tu výhybku tady je. A proč byste měli zkracovat výhybky, nebo když budete chtít? Je to o tom, že ta výhybka končí takhle souběžně, což není úplně nejlepší. Je to skvělé, když chcete stavět třeba nádraží, jo, že vám to hezky ty tratě narovná vedle sebe. Ale není to hezký, když potřebujete udělat odbočení, protože v tom případě vy ztratíte hrozně moc ještě další dílky kolejí, která by vlastně napravila ten oblouk. Respektive by to bylo asi takhle dlouhý. To je strašně moc. Takže my si to můžeme uříznout jenom na jedné straně, dejme tomu tady, kde ten oblouk ještě odbočuje, jo, a nesrovnává se společně s tou druhou tratí. Takže když to odřízneme tady, tak můžeme na ten oblouček navázat a v podstatě si ušetříme nějakých 10-15 cm té tratě následující, která by tu zatáčku musela napravovat od té výhybky. Tak, no a my jedeme dál. Takže teď si odřežu tuhle výhybku. Samozřejmě co nejopatrněji. Tak, tu máme. No, vidíme, že není napevno přidělena. A teď poslední, třetí výhybku. Tak, hotovo. Teď v podstatě můžu
veškerý ty koleje vzít, zvednout je do vzduchu a nebudou přidělaný. To má jednu velkou výhodu, že si můžeme ještě poupravit ty trasy. Já jsem s tím však spokojený, takže teď si vezmu liháč. Doporučuju na tohle malý měřítko ještě mnohem tenčí liháč než je tohle. Jo. Tohle je strašný dělo. Jenomže já jsem doma žádný jiný nenašel. Já ho teda někde mám, ale někde úplně v skrytu. Takže nevím kde. Tak a teď budeme měřit. Takže já si řeknu, že tu výhybku chci prostě tady. Takže já si tady načárám, kde ta výhybka začíná, kde končí. Tak, čárám. Nevím, jestli to uvidíte, ale pak to možná uvidíte. Tak. Samozřejmě čím míň tím liháčem počáráte tu samotnou výhybku, tím líp, že jo? Protože ji pak nemusíte mejt lihem. To samé uděláme tady. Čárkuju. Následně i u té třetí. Ta třetí vůbec nebyla zkracována. A to z toho důvodu, že já tady mám ty koleje rovnoběžně, takže proč bych to dělal? Že? Tak. To máme první fázi. Druhá fáze je ty koleje dát prostě pryč a výhybky nebo prostor pro výhybky vyřezat do toho podkladu. Takže já si to rozdělím. Tak, dám si to prostě do paďous všechno. Že by mi to tam teď akorát tak překáželo. Tak. A tak. Tak. Teď máme dvě možnosti. Jedna možnost je vzít si tu výhybku a změřit si, jakou hloubku ten vlis má. Tady mi to ukazuje 2,5 mm, řekněme. Takže vezmeme řezáček a začneme řezat a potom to vydlabávat nebo vybrušovat šmirglem do požadované hloubky 2,5 mm. A nebo ta druhá možnost je ta, že si prostě tu hybku vezmeme do ruky a samozřejmě zase vyřežeme to tím a budeme si to k tomu průběžně přikládat a zjistíme, kdy se konečně dostaneme na tu hloubku. Vzhledem k tomu, že měřit takovýmhle mega pravítkem, ono vůbec není mega, ono je 20 cm, ale vůči tomu měřítku je mega. Měřit takovýmhle pravítkem tu hloubku není moc dobře proveditelný. Takže spíš doporučuji tu druhou možnost. Jít na to odhadem. Metodou pokus-omyl. Každopádně, kdo někdy něco dělal, tak zjistil určitě, že metoda pokus-omyl je vždycky ta nejlepší. Protože si člověk na to přijde sám a není za debila. Tak. Hele, takhle se to pěkně nařeže. Tak. Tak. Teďko teda budeme vydlabávat. Hele, není úplně nutný, aby to mělo přesně tu stanovenou hloubku. Si teď uvědomuju. Protože my tam stejně ještě natřískáme hafolepidla pod to, aby to drželo. A taky ty koleje jsou na malou vzdálenost docela dost pevný. Takže když my přivedeme kolej tudy a tady tudy a tudy, tak nám tu výhybku vlastně udrží i ve vzduchu, i kdyby potom šlapalo 10 slonů, jo. Modelových samozřejmě. No, takže
Já to prostě vydlabávám. Tak to vydlabávám, celý to vydlabávám. Dělá to trochu bordel, ale tak to je jasný, že jo. Dlabu na to. Tady je teď prostě pro nás důležitý to, aby se tam ta výhybka vešla do té díry. Aby nám furt nestála nad zemí. Protože to je to, čemu my se tady snažíme zabránit, že jo. Aby nám zabírala ten vejškový prostor. Tak, to máme půlku. To zase bude bordelu na té podlaze. Opravdu se vůbec nebojte toho, když tu hloubku přeženete. Prostě tam nalijete víc lepidla. Hele, tenhle nůž drží zapnutý jak nic, ty. Já si ho zajistím a on stejně jezdí. Tak, vydlabáno asi máme. Což si samozřejmě vždycky zkontrolujeme tím, že tam tu výhybku vložíme. Jo? Nikdy nedělejte nic naslepo. Když si nejste jistí, že se to tam nevejde, tak si to vždycky přeměřte. Já vím, že třeba v H0, v TTčku, v Gčku, tam je to trošku fuk. Jo, tam nějaký milimetr nic moc neznamená. Ale tady milimetr je prostě obří vzdálenost. Tak. No, klidně použijte prst, teď ono je to fuk. Tam to stejně nikdo neuvidí. Tak. Když si koupíte T-čkovou výhybku, tak vidíte, že tady na stranách jsou takový ouška, který slouží k tomu, abyste si tu výhybku přivrtali do toho podkladu. Jenomže to mě je k celku k hovnu, protože já tady mám polystyren a do toho polystyrenu, kdybych zavrtal také malinký čudly, tak to tam vůbec nedrží, to je jasný. Naštěstí byl někdo docela chytrej a řekl si, že uděláme to odstranitelný, takže dá se to normálně vzít a vycvaknout. Tak, teď to máme bez těch podstranních čudlů. Takže to tam vložíme a koukáme se, jestli se nám ta výhybka do toho skryje nebo ne. Teď ještě koukám, že tady máme takovýhle cvočky. Jo? Ty jsou tam připravený na koleje, které nejsou flexy, které mají taky takovýhle podklad. Takže koleje, které vypadají prostě strašně. A já je uřezávám běžně. Takže vydržte, teď jsem na to kopnul. Takže já si vezmu tu výhybku, kterou už mám připravenou na tohle místo, která ty čudly nemá. Tak a zkusím to tam. Hele, ona je má, ale kraťounký, zkrácený. Takže já stejně ještě budu muset vzít. A ještě trošičku to tady prodloužit. Tak. Jeden čudel. Zkoušíme to, jestli to fakticky sedí. Jo, sedí. Ještě trošku. Tak. A tady to prodloužím celý. Neberte to jako tragédii. Potom se to zasype štěrkem. Tak. Schválně, jestli jsem to udělal dost dlouhý. No, haleluja, ty vole. Hele, jak to tam krásně sedí teďkon. Tak.
teď jsme docílili toho, že ta výhybka je zarovnaná, stejně jako ta trať, a sedí nám tak prostě na té zemi. To je úplně super, protože bez toho by veškerý tyhle tratě visely, dejme tomu, ty 2 mm nad zemí, což vypadá asi takhle. Na to tam nejde moc vidět na tom videu, ale když na to zmáčknu, jak vidíte, jaká je to vejška, jo. Což na ty 3,5 nebo spíš 3 mm kolejničky je docela dost. To je váhnulce, jako kdyby vám to viselo centimetr ve vzduchu. A to prostě nechcete. Tak. A tohle samý sraní s tímhle uděláte i tady a tam. Tak. Tomu, co my tady teď máme, se říká polystyrenová apokalypsa, přátelé. Protože je to fakt tragický. Vezmeme si proto velice krásnou věc a prostě ten polystyren z toho setřeme. Jedno smítko za druhým. Tak. Dokud polystyren neřekne bye bye baby. Tak. A nebo my spíš jemu. Tak, to bychom měli. Teď si sestavíme ty koleje zpátky, abychom viděli, jestli nám to i s těma dírama sedí. Takže já sestavuju. Sestavování téčkových kolejíček je něco opravdu pro lidi, co mají hodně silný nervy. Páč tam se nejedná už ani o 2 mm. Ani o milimetr, ale spíš tak o půl milimetru a míň při tom sestavování. Ale my jsme stateční a zvládneme to, protože jsme se pustili do téčka, tak to musíme zvládnout. Tak. Samozřejmě vždy a všude kontrolujeme pozici těch kolejí, aby nám to souhlasilo. No, takže dobrý. 1, 2, 3, všechno nám pěkně sedí na té platformě. Žádný koleje se nám ve vzduchu nevznáší, což je super. Přesně tak by to mělo totiž vypadat. Tak. Možná ještě koukám tady, že bychom mohli mírně uříznout jednu část, abychom si narovnali jednu výhybku. Takže já to tady ještě trošku seříznu. To, že tam teď nesedí nějaký ten milimetr v tom polystyrénu, vůbec nevadí. Ku podivu. Protože stejně to všechno budeme zakrývat keříčkama, stromečkama, trávou. Takže v tom konečném výsledku to vůbec vidět nepůjde. No, teď už mi to sedí trochu líp. No, Evanča milá tenča. Tak, ráda. No, super. Takže výhybky jsou zapuštěný a můžeme se věnovat něčemu dalšímu. Čemu? To vám hned řeknu. Budeme se věnovat tady tomu křížení, který my budeme muset zkrátit. To znamená uříznout ho někde tady takhle. Ale jenom na té jedné straně. Protože koleje nám jdou sem a tady bude to kříženíčko, tady bude také rovná kolej ještě a my potřebujeme uříznout tuhle část, protože tahle část je už nad vodou a tam bude most. No a samozřejmě nechceme, aby ten štěrkový násyp byl na tom mostě. To by fakt nevypadalo pěkně. Takže to uřízneme a kolej bez štěrku natáhneme co nejblíž k tomu srdci toho křížení. No, takže teď si ukážeme, jak na to. Teď tady máme teda to křížení připravený v
3 koleje, co do toho půjdou. 4. kolej, co z toho vyjde, ještě není uřízlá, takže tu budeme muset vymodelovat podle toho, jak to křížení tady vyjde s těma 3 kolejema. To ostatně platí i pro tyhle 3 koleje, které budeme upravovat. Takže původně totiž to křížení bylo někde zde. Tady je ten problém, že nám 2 ty stranyčníční vlastně nad ten oceán. A to my nechcem. Jak jsem řekl, není nic hnusnějšího, než když je štěrk na mostě, který je třeba plechovej. Jo, u kamennýho to chápu, to je něco jiného, ale když je ten most plechovej, který já tam plánuju, tak prostě to jsem snad ještě v životě nikdy neviděl, aby byl vysypaný štěrkem. Jo, tam jsou přece takový ty ocelový pláty. Je pokud vůbec. Takže to budeme muset zkrátit, tohle křížení. Dejme tomu, že křížení dáme někam sem. Proč ho nenechávám tady? Protože bych musel zkracovat až moc z toho křížení. Jo, a už by tam docházelo k závadám přenosu vlastně proudu z kolejnice nebo z jedné té strany toho křížení na druhou. Takže my si to nějak napolohujeme, tak jak bychom si to asi nejvíc představovali. To znamená, mě tahle kolej, podle té se budeme my řídit, mě tahle kolej vychází někam sem. Tak, zhruba tady. My ji když tak ještě trošku zkrátíme. Já bych chtěl zachovat jednu věc. A to je ta, že tady chci mít rovinku. Pěknou, rovnou rovinku. Takže jsem sebral, co je v mý blízkosti nejrovnější, a to je tenhle kus polystyrénu. Uřízlej nějakou mašinou, takže předpokládám, že je to rovný. Takže já si to tady takhle nastavím, abych viděl tu rovinu. Tak vidím, že je to úplně křivý, takže upravím si ty koleje do té rovinky, což může chvíli zabrat, ale my jsme modeláři, takže jsme docela trpěliví, bych řekl, ne? Tak. A teď tady. Tak, bomba. Takže máme to srovnaný, řekněme. Teď si já tady vezmu, si navohnu trošku tu kolejnici, aby mi seděla víc. Tohle odstraníme. Tak. Nejlepší bude, když si ty koleje něčím zatížíme, aby nám neposkakovaly. Tak já si tady vezmu ředidlo, plesk ho tam, na jednu kolej, na druhou kolej a budu doufat, že mi to bude držet. Teď si vezmu to křížení a budu si zkoušet, kde to teda bude nejlepší. Řekněme tady. Ještě víc to potřebujeme. Takže tady. Tak. Vezmu si tuhle kolej a budu ji upravovat. Takže my potřebujeme nějaký takovýhle tvar. Toho, že by se ta mašinka odřela o tuhle skálu, si zatím nevšímejte. To my potom uřežem. No, všechno je to ve vývoji. Takže, takhle by to mohlo teda souhlasit. Tak, a dokonce to vypadá, že souhlasí i dílka té koleje, což je super, že ji nemusíme řezat. Tak. Ale co my budeme řezat, je právě to křížení. Takže já si vezmu liháč a na to křížení já si namatlu, kde ho vlastně chci zkracovat. Takže vidím, že tady už to visí vlastně nad tím oceánem, takže já to budu chtít zkrátit někde trošku blíž. To znamená tady a tady. Tak. Na tom videu to asi nejde vidět, ale udělal jsem si tam 2 malé čárečky, kde to budeme řezat. Takže asi jdeme na tohle. Jo, ještě jedna věc. Musíme si označit taky na té kolejnici, co na to navazuje, kde ji chceme krátit. Tak. Takže.
tady. Dobrý. Doporučuju vám vždycky si nechat u těch kolejí aspoň milimetr víc. Jo? Neskracovat to o milimetr míň. Nebo nepřesně. Protože potom ty kolečka, které u Tčka mají maximálně 2 mm v průměru, by museli přeskočit obrovskou díru. A to nevždy moc dobře funguje. A ještě navíc k tomu všemu, že ty kolečka jsou magnetický, takže oni se k tomu přicucnou a vlastně se do té díry zaboří a nevyjede ta mašinka ven. Takže doporučuji vám nechat si vždycky o trošičku víc té koleje, než ji chceme řezat. Protože takhle, zkrátit se to může vždycky, ale zdelšit to už nejde. To už potom si musíme vzít novou kolej a znova ji říznout a přijdeme o celý ten kousek té koleje, kterou jsme tam měli předtím. Takže jo, takže jdeme řezat. Takže jdeme řezat. Nakonec jsem se rozhodl, že ještě zkrátím i tuhle stranu, nejenom tuhle, ale i tuhle. Z toho důvodu, že vlastně tahle jde taky na ten oceán a taky by to tam vyčnívalo. Takže zkrátíme jak tuhle, tak tuhle stranu. Takže jdeme na to. Samozřejmě, tohle je hlavní věc. Jasný, lidi? Nedělejte blbosti. Tak. Nasadím si to, jo? A použiju takovouhle krásnou věcičku. No není to nádhera. Tak, jak jste si jistě všimli, tak jsem tady ještě odřízku z toho štěrku navíc. Je to z toho jediného prostého důvodu, že koleje na sebe nějakým způsobem musí navazovat, že jo? A k tomu já používám, takhle to zrecykluju z těch starých kolejí. K tomu já používám ty původní spojky, co na těch kolejích jsou. To znamená, takhle vypadají, nevím, jestli to tam nevidět. No a ty následně nasuneme takhle na to. A je to bomba. Jo, funguje to dál. Takže to bychom měli. A že neuhádnete, co přijde teď? No samozřejmě fixa. Takže já už jsem si to ofixoval takhle kolem dokola, kde to křížení bude. Takže jo, srovnal jsem si to i podle té přímky tady, takže mi to dělá hezkou rovinku. Teď
Já si to tady odpojím. No a zase klasicky začneme vyřezávat z toho polystyrenu tvar, kam se může ukrýt to křížení. Protože stejně jako výhybky, tak i to křížení je na tom štěrkovém podstavci, na tom štěrkovém lože a to my nechceme. Respektive nemáme na výběr, že jo, ale nedají se prostě koupit ty křížení ani výhybky bez toho štěrkového lože. Takže my to prostě musíme skrýt. Takže si to tady zase vyřežeme. Krůček po krůčku. Jak říkám, každý modelář musí být trpělivý, jinak to není modelář. A to i když se mu nedaří zrovna. Což se stává docela běžně. Ale to je právě ta metoda pokus-omyl, která dělá to know-how toho určitého modeláře. Tak. Samozřejmě lidi, co mají vypalovačku do polystyrenu, jo, s hrotem, tak to můžou udělat velice snadno a rychle. Mnohem rychleji, než já to tady takhle loupu tím řezáčkem. Ale já to nemám, takže to dělám řezáčkem. Hlavní je si umět prostě poradit. Když nemám nějaký nástroj, tak si ho buď vyrobím, jo, anebo nebo prostě improvizuju něčím jiným. Tak, už to bude. No, to je krása. Ještě, že ten polystyren je takovej, že je prostě opracovávatelný vším možným. Jo, ať máte nůž, ať máte vidličku. Mimochodem, vidlička je, ač se někdo může pousmát, tak vidlička je jeden z nejskvělejších nástrojů pro výrobu nebo modelaci krajiny z polystyrenu. Protože funguje výborně jako dláto a výborně i jako sekáček a tak dále. A polystyren je měkký, takže vám velmi rád ustoupí, respektive vaší vidličce. Tak, já si myslím, že máme hotovo. Ještě to trošku poladíme. Ještě tady. Tak. A vyzkoušíme to. Jestli nám to sedí. No a myslím, že bomba. Celá dobrý. Až na to, že tady je ještě tenhle cvoček. Takže ještě pro ten tam musíme udělat dírku. Klik, a je to. A ještě tady je taky cvoček. No, vyjde. Tak. Pasujem? Pasujem. Nádhera. No, bomba. A je to tam. Polystyren je naštěstí i měkká záležitost, takže když vám to nebude sedět o nějaký milimetr, dá se s tím vždycky pohnout. Vidíte, že se to hejbe. Takže není problém. Další částí, kterou si musíme projít, je zkrátit tuhle kolejnici. Jo, když ji dám trošku vedle, tak vidíte, o jaký kus vlastně přečnívá do toho křížení. Takže zase klasika. Vezmeme si prostě ten liháč, napasujeme si to, co nejpřesněji umíme. Páč, tady opravdu jde o půl milimetru třeba. Jo? Tak, napasujeme. Přiložíme, vyzkoušíme, jestli to tam funguje. Jestli to tam pasuje. A já koukám, že asi jo. To mohlo být. Tak. No. A zase jde se řezat. Nezapomeňte zase na ty brejle, jo.
Tak, vida. No není to nádhera. Jeden pražec, co jsme řízli na půl, ty bláho. Takže, řezačka. Akce řez, ty vole. Tak. Teď si to vyzkoušíme, jestli nám to pasuje a pak zahladíme řez. To můžeme udělat buď šmirglem, nebo zase řezačkou, já to udělám tou řezačkou. Proč zahlacovat řez? Ono to na tom videu nepůjde vidět, protože na to bych potřeboval snad mikroskop, abych vám to ukázal. Ale ta hrana je ostrá, potom do řezu, jo? Takže my to potřebujeme trošku zaoblit. Za prvý nám nebudou skákat vagonky ani mašinky, když přesto přejedou, za druhý se o to nezaseknou a za třetí nám nevykolejí. Takže zase brýle, který jsem si odložil mezi tím a trošku zkosit ty okraje. Boky taky. A spodek nejlépe taky, aby nám nepoškrabal tu spojnici. A taky kolmo by nevadilo. Mírně. Tak. Ještě trochu ten mršek. Teď si ty brýle už můžete sundat. Tak. Dobrý, to máme. A teď teda vyzkoušíme, jestli jsme se trefili, co? Já doufám, že jo. Je to trochu o nervy ty koleje spojovat, no ale co se dá dělat, ale je to fakt malý měřítko. Tak. No není ten svět krásný. Když to jde do prdele přesně tak, jak chcem. Tak. No vida. Ještě si trošku můžeme pohrát s tvarem té kolejničky. No, já myslím, že dobrý. Samozřejmě, ač ty koleje nám zůstanou vohnutý tak, jak my chceme, tak furt malinko pruží, jo? Není to úplně jako když vohnete drát a on tak prostě zůstane. Mírně to pruží. Ale jenom fakt mírně, takže vždycky vám radím ty obloučky, pokud už je máte hotový, ještě je mírně přetáhnout, trošku je ještě víc zvohnout, malilinka to, aby když se to vrátí zpátky, tak aby to byl přesně ten oblouk, co vy chcete. No, bomba. Tohle máme hotový. Teď se musíme vrhnout na to, abychom navázali tuhle kolej na to křížení. Problém je v tom, že ta kolej je dost krátká. Jo? Já vám to také ukážu. Tak. Tuhle kolej celou musíme dát do prdele a vyměnit ji za delší. Takže, co nám zbývá? Jít na to jedině, no. Takže, tady to odpojím. Taková hezká kolej. Nikdy ty koleje nevyhazujte, samozřejmě se vám budou hodit jinde. Jo? Tak, dám si ji někam jinam a vytáhnu úplně novou, T-čkovou. Já používám půlmetrový koleje, které jsou takhle dlouhý v tom T-čku. Mají i jednu nevýhodu a to je to, že vlastně když se na ně podíváme takhle, tak jsou mírně do vývrtky, jo. Nevím, jak to v té Číně vyrábějí, ale prostě ty koleje jsou prostě úplně, vidíte, jo, do vývrtky. No a dá se to velice blbě narovnávat. Takže jdeme na to. Já si to tady přiložím, kouknu se na to, jakou dílku té kolejnice vlastně já potřebuju. Jdeme tomu takhle. Vezmu svůj velice oblíbený a milovaný fix, označím si to
tu dílku. No a jdeme zase řezat. Po asi 16 000 hodinách jsem to všechno zarovnal na tu podestku, na tu základní desku, i s těmahle výhybkama, i se všema ostatníma, i s křížením. A napasoval na to úplně nový kolejničky, které odpovídají svojí délkou tak, aby se to krásně všechno propojilo. Teď už nám zbývá jenom jedna jediná věc. Vyzkoušet, jestli nám to přejede vagónek nebo lokomotiva, to je fuk. Já to vyzkouším na vagónku, mám takovouhle nádhernou sadu. Tak vyzkoušíme. Vyjmeme si jeden vagónek. Tak můžete vidět, jak je to krásně malinký. Fakt šílený, co? Tak, nasadíme. Na to, jak je to malý, tak se to nasazuje docela dobře. Jde to skoro samo. Tak, použijeme třeba fix ke tlačení vagónku. Tak a zjišťujeme, jestli nám to přejede veškerý ty spoje. Jo, vypadá to pěkně. Jo, takhle si projedeme všechny ty cesty, nebo všechny ty koleje, všechny ty tratě. Tak. Tam a zpátky vždycky. Dřeváčky nám budou jezdit na obě dvě strany, takže potřebujeme vědět, jestli na obě strany to jezdí v cajku. A je to v pořádku. Takže já jsem si to tady vyzkoušel už předtím, jenom jsem vám chtěl ukázat, jak jednoduše se to dělá. No a teď už přijde akorát jenom ta fáze přilepit ty kolejničky se vším všudy prostě na tu základní desku. Jo. No a tím v podstatě skončí ta instalace kolejí. Potom dál se budeme zajímat o to, kde ty koleje nařezat tak, protože já budu dělat analog, kde ty koleje nařezat tak, abychom si oddělili jednotlivý úseky tratě, který budou na sobě vlastně elektricky nezávislí. No a to bylo, přátelé, pro dnešek všechno. Doufám, že se vám video líbilo, že vám k něčemu bylo také nápomocný. Příště si budeme povídat o výrobě stromečků na tohle měřítko a taky domečků. Stromečky budeme dělat úplně od píky ručně, no a domečky pochopitelně taky, protože chceme co nejvíc peněz ušetřit, takže ano. A hlavně ty plastové domečky, co na to prodávají, vůbec nevypadají hezky. Pěkně se lejsknou a tak, a to nechceme. Chceme realitu co nejvíc zachytit. Nevím, kde bude příští pokračování, jestli to bude za týden nebo za měsíc, protože nevím, kdy na to zase budu mít materiály. Sice už jsou na cestě z Anglie, ale nevím, kdy dorazí. Takže potřebujeme další materiály, hlavně čas a náladu. Takže dejte hold odběr a uvidíte, kdy vám to tam pinkne, že jsem natočil další video. Když se budete chtít na něco optat, napište to do komentářů, já vám odpovím. Takže moc krát děkuji za sledování a mějte se krásně.